Vítejte u posledních zpráv Jergim tohoto školního roku. Tentokrát vás provedeme celým školním rokem 2015-2016. Při sledování vás vítají Terka Štěpařová a Vojta Bujárek. Na samotný úvod se však vrátíme ke slavnostnímu zakončení školního roku. Ve středu se netradičně dopoledne konala školní akademie studentského talentu společně vyhlašováním nejlepších studentů. Celou akademii zahájila druhá M svým vystoupením s názvem Jergim jede, kterým roztančila celý sál. Poté se na pódiu postupně představilo trio jak zpívající, tak s hraním na flétnu. Primáni přivedli inscenaci Mouse Wedding, se kterou uspěli i na Lingua Festu. Jeden z největších ohlasů vzbudil profesor Kučera. Zpívali také sestry v akci. Bratři Molešové s Pavlem Svobodou zaspívali písničku od One Republic. Danem Hutařem doprovázená Terka Višňovská pak zahrála na housle. Bělé vystoupení nástrojových borců si připravili Matěj Skalák a Jan Košek. Ani Vojta Bujárek nám neudělal ostudu. Zahrál a zaspíval písně od Red Hot Chili Peppers a Nirvány. Opět tradičně výborní byli také sourozenci Bělikovi. Předávalo se také ocenění pro nejlepší studenty. Malého Jeronýmka získal Tonda Molčan, velkého Jeronýma získal Matouš Miller. Začátkem posledního týdne, který jsme strávili ve škole, pořádali tělocvikáři tradiční Jergim Open Games. Vše odstartovali pondělní zápasy ve florbalu. 10 týmů, složených ze studentů školy, bylo rozděleno do dvou základních skupin po pěti. Měli jsme možnost hlédnout celou řadu zajímavých a napínavých zápasů, do kterých šli hráči opravdu naplno. Ze skupiny A nakonec s nulovým inkasováním branek suverénně postoupil sextánský Jim Beam Team, následovaný týmem X-Made X třídy první B, který velmi překvapil svou bojovností. Ze skupiny B postoupil z prvního místa tým Davča Boys třídy třetí A, a to i přesto, že první zápasy hrál v početním oslabení. Z místa druhého poté Švehlovi parťáci z Kunty. Do finále se nakonec probojovali právě zmíněné týmy ze skupiny B. Na konečné první pozici se pak umístil tým Davča Boys, druzí skončili Švehlovi parťáci a v boji o třetí místo nakonec vítězil Jim Beam Team na X-Made X. Současně s florbalem probíhaly také ve velké tělocvičně zápasy ve volejbalu. O úvodní zápas se postaralo derby mezi druháky, v tom byla jednoznačně lepší druhá B, která byla posilněná ještě o jednoho sextána. Vyhrála tak 2-0 na sety. Stejnou nadílku nadělila druhé A i třetí L. Ta si na závěr skupiny zahrála se druhou B, kde byl k vidění přímý souboj o první místo. Druháci však nedali pedagogickému liceu příliš šancí a do semifinále postoupili z prvního místa. Druhou skupinu rozehrály totální amatérky ze sexty proti papírově nejsilnějšímu týmu ze třetí A a B. Ten děvčata jednoznačně přehrál a vyhrál oba sety. Sextánky tahali za kratší konec i v utkání s Kočandy z Kvinty. Ty se na závěr skupiny utkali s třeťáky a překvapivě brali první set. Ten druhý již díky skvělému servisu zvládli lépe třeťáci a postoupili z prvního místa. Kočandy kousali v prvním semifinále porazit tým MM ze druhé B a sexty se jim nepodařilo, ten postoupil do finále po setech 19-10 a 17-12. I ve druhém semifinále uspěl vítěz skupiny, tým Davča Boys přehrál 2-0 na sety tým Mango. Ve finále již byl k vidění pěkný volejbal, hrály se dlouhé výměny a v prvním setu měli navrch třeťáci, ten vyhráli poměrem 14-11. Do druhého setu druháci začali více riskovat, zlepšili servis a vyhráli jej 15-10. Vzhledem k remíze rozhodoval počet bodů, tam byli druháci o bod lepší a získali tak triumf na Jergim Open Games. Druhý den byly na programu opět dvě soutěže. Pojďme si nyní společně podívat na badminton. Nejprve o vítězství zabojovalo 6 čistě chlapeckých dvojic a jedna smíšená. Hráli takzvaně všichni proti všem. Hned na začátku svým ostrým stylem hry překvapilo duo bratrů Horáků. Zaskočit se však nenechala ani dvojice Smutný, Hořínková či Hoffman, Terentia, kteří získávali body svými přesnými odpaly. Snaha a zapálení pro hru se však prokázaly u všech a po vyrovnaných zápasech se na třetím místě umístila dvojice Hoffman, Terentia, druhé místo obsadili Smutný, Hořínková a na pomyslný stupeň vítězů se postavili bratři Horákovi. Po chlapcích již na kurty nastoupily dívky, které byly rozděleny do tří skupin po 4 dvojicích. Nejdříve se hrálo takzvaně všichni proti všem, odtud pak postoupila vždy jedna dvojice z každé skupiny. Za skupinu A postoupily Filonková a Bergmanová, za skupinu B Mašková a Linková
a za skupinu C Šmakalová a Pažoutová. Všechny suverénně bez ztrát jediného setu. Poté už bojovali o místa na pomyslné bedně. Třetí místo zaujali Mašková a Linková, druhé místo připadlo na Šmakalovou a Pažoutovou a první místo si vybojovala dvojice Filounková a Bergmanová. Souběžně probíhal také na velkém hřišti turnaj ve fotbale. A odstartoval soubojem třeťáků. Počasí bylo ideální. FC Petáci v originálních dresech se brzy dostali do vedení. Třetí B potvrzovala roli favorita v průběhu celé základní skupiny a se třemi výhrami obsadila první místo, druhá se čtyřmi body skončila Quinta a florbaloví vítězové a volejbaloví finalisté ze třetí A skončili již ve skupině. Ve druhé skupině se představil i tým profesorů. Ten obstaral hned první zápas proti druhé B, který vyhrál 3-0. To nastínilo další průběh skupiny. Přestřelku mezi sextou a profi týmem ukončila remíza 2-2. Naopak vítězstvím 2-0 skončilo derby druháků, ve kterém byla úspěšnější druhá A, která však skončila pouze bod za postupem. Ten si zajistil z prvního místa profi tým a z druhého místa sexta. V prvním semifinále byli jasnými favority Petáci. Podařilo se jim však vstřelit pouze jeden gól, ubránit šance sexty a postoupit do finále. Druhé semifinále odstartovala rychlý gól profi týmu, Quinta si pak nedokázala vytvořit žádnou šanci a od profesoru dostala bůra. Ti si tak se sextou zahráli o třetí místo. A začali lépe. Míra Klinovský se krásně trefil ze standardky, až vyhlovy parťáci tak skončili na třetím místě. V finále začal lépe profi tým, který měl více zéry a vytvářel si šance. Ty však nedokázal využít a do vedení šla třetí B díky gólu Jirky Vencla. Ten přidal ke konci ještě druhý gól a jeho tým Petáci slavil obhajobu titulu na Jirgym Open Games. Dále zůstaneme u sportu a podíváme se na největší sportovní úspěchy naší školy za poslední školní rok. Koncem září se konal již tradiční Corny Cup. Bohužel i přes dobré výkony našich děvčat v okresním kole se nám dále postoupit nepodařilo. Co se naopak podařilo, bylo opět rozjet florbalový kroužek pod vedením kouče Býma. Ten se konal každou středu a jeho účastníci se nejen zlepšovali, ale udržovali také dobrou partu. Přesuňme se o pár měsíců dále, a to konkrétně na konec prvního pololetí. Tehdy vrcholila středoškolská soutěž ve volejbalu a oba naše týmy se zúčastnili republikové finále ve Žďáře nad Sázavou. Tam byly opět úspěšné. Děvčata i chlapci po prohraných semifinálech měli možnost získat alespoň místo třetí. To se podařilo dívčímu celku, který porazil pražské gymnázium. Míra Kroužek byl vyhlášen jako nejlepší smečař turné, nejúžitečnější hráčkou pak Ráďa Břicháčková. Pokud se přesuneme na zimní sporty, dostaneme rozhodně nejlepší výkon našeho studenta v tomto roce. Združenář Ondra Pažout ze sexty dokázal vybojovat bronzovou medaili na zimních olympijských hrách mládeže v norském Lillehammeru. Na atletickém oválu se koncem dubna konal memoriál Zuzany Krejčové, kde skvěle zaběhla smíšená štafeta tercie, která vyhrála. Na trati 4x400 metrů se taktéž podařil vyhrát i středoškolské dívčí štafetě. V hlavním závodě 2x800 metrů skončila naše dvojice Pelcová Smutný na čtvrtém místě. I koncem května se konalo republikové finále, tentokrát šlo o hokejbal. Náš tým, složený z hokejistů a florbalistů, vkladně bojoval o nejvyšší příčky. Ve čtvrtfinále bohužel narazil na křivdu ze strany rozhodčích, kde pražskému soupeři nesprávně uznali gól, zápas se tak rozhodoval až v samostatných nájezdech. Tam byl úspěšnější celek z Metropole. Hokejbalisté z Jergimu tak bojovali alespoň o páté místo. To po výhře 3-1 nad Ústím získali. A nyní něco málo k úspěchům vědomostním. Jedním z největších úspěchů je jednoznačně druhé místo Vojty Bertla ze Septimy na celorepublikovém finále anglické olympiády. Dále jsme zaznamenali již tradičně velký úspěch také v chemii. Nejdříve prosincové obsazení prvních míst v kraji v kategorii A nyníž absolventem Adamem Šrutem a Janisem Romanopoulosem, následované lednovým úspěšným umístěním v celostátním kole, bylo v dubnu potrženo Septimány v krajském kole kategorie B, v čele opět s Janisem, následovaným Matějem Purem na třetím místě a Kateřinou Prokovovou na místě šestém. Ale u chemie Matěj Pur svými úspěchy neskončil. Za zmínění určitě stojí jeho výkon v olympiádě zeměpisné, kde obsadil čtvrté místo. Ale zde ho předčil maturant Ondřej Sunéčko z Oktávy, který krajské kolo vyhrál a postoupil do kola celostátního a obsadil krásné 18. místo. Dále jsme se umístili také na matematické olympiádě,
kde maturant Standa Koleník ze 4. A obsadil první místo a Marek Hudec ze 3. B místo 3. A u Marka ještě zůstaneme. Za zády Matěje Štuly ze Septimy obsadil v loginské olympiádě místo 2. Společně tak postoupili do republikového kola. Obsadili 22. respektive 65. místo. Zakončíme, jak jsme začali, úspěchem z jazyka. Krajské kolo toho francouzského v kategorii B1 totiž vyhrála Eliška Patrvanová ze 3. B a postoupila tak do kola celostátního. Pojďme se nyní společně podívat také na další akce a kurzy v rámci tohoto školního roku. V polovině září, jako již tradičně, probíhaly harmonizační dny, opět pod vedením Ratabu. Tento několikačlenný tým si pro první ročníky a primu připravil pestrý program ve snaze se co nejvíce zblížit. Po vydařeném předvánočním bruslení našich studentů na zimním stadionu, které doprovázel také zápas v ledním hokeji, se hromadné bruslení zopakovalo ve dnech 22. a 29. 2. a poté 7. a 14. 3. Fotky jsou k vidění na webu školy, videa pak v listopadových zprávách. Druhý lednový týden byla na programu tradiční akce lyžařské kurzy. Studenti z prvních ročníků a kvinty se vydali do tradičního cíle střediska Cedersfeld v rakouských Alpách. Zbytek studentů absolvoval lyžařský kurz s denním dojížděním v nedalekém Bedřichově. Ve čtvrtek 21. ledna v domečku přednášela vybraným studentům třetích ročníků a sexty Markéta Kutilová, jedna z dvojice českých novinářek, které se sami minulý rok zúčastnili třítýdenní cesty do Sýrie. Při přednášce se věnovala mimo jiné Islámskému státu, svobodným kurdským milicím IPG a IPJ, zničenému osvobozenému městu Kobány a uprchlické krizi. Tím návštěvy vzácných osobností nekončily. V pátek 4. dubna na naší školu zavítala velice významná osobnost, francouzský velvyslanec v Praze. Informace o této návštěvě najdete na webu školy a rozhovor s velvyslancem si můžete vyhledat na YouTube Jergim TV. Zajímavým programem pro studenty společenského vědního semináře byla bezpochyby návštěva městského úřadu v Chrastavě, kde si vyzkoušeli, jaké je to sedět v zastupitelstvu a dozvěděli se spoustu zajímavých informací o běžném chodu městského úřadu. Koncem dubna se 17 studentů druhých a třetích ročníků zúčastnilo již tradičního výměnného pobytu s naší partnerskou školou ve švýcarském Herbrugu, který trvá už několik desítek let. Podrobnější informace naleznete na webu školy. Od 30. dubna do 6. května se studenti naší školy zúčastnili jazykové exkurze do Velké Británie, přesněji do města Torquay v západní Anglii. Studenti navštívili taktéž hlavní město Londýn, města Exeter, St. Ives či hrad Tintagel. Jak je jejich zvykem, druháci se začátkem června zúčastnili cyklistického, respektive turistického kurzu. Obě skupiny si užívaly krásného počasí a příjemného prostředí. Skvělé video jsme pro vás připravili z cyklistického kurzu. Najdete ho na YouTube Jergim TV. Na podzim jsme se opět podíleli na semináře pořádané Českou televizí a Příbramským gymnáziem. Tentokrát se konal vícedenní projekt přímo na půdě gymnázia, které má ve tvorbě školní televize největší zkušenosti. Příbramy nám přednášeli lidé z České televize. Zmiňme například Václava Moravce, Roberta Zárubu či Jakuba Železného. Na místě jsme se také vyměnili spoustu názorů s dalšími školními televizemi z celé České republiky. Toto je pro tento školní rok vše. Přejeme vám krásné a dlouhé prázdniny a na viděnou znovu v září. Loučí se s vámi Jiří Kubánek, Terka Štěpařová, Vojta Bujárek a Matouš Miller. Na viděnou. Já jsem měl říct taky. To je debil. A vy jste to řekl tak krásně. Je to spadlo. Vše.